Ještě jednou bych rád pozval pana profesora Matyase Harta. Ten už léta spolupracuje s institutem v Lipsku. Je vedoucím oddělení, je koordinátorem spolupráce pro oddělení dějin a archeologie a zaobírá se také množstvím dalších témat. Dnes bude hovořit o vztazích polabských Slovanů a Čechů v 9. a 10. století. Matyasi, slyšíte mě? Ano, slyším vás. Děkuji. A pokusím se také nazdílet obraz. Chci se jenom zeptat, jestli vidíte prezentaci. Ještě jednou, můžete vidět moji prezentaci? Ano, všechno vidíme. Všechno vidíme. I z mojí strany, v tom případě. Matyase, vy jste doma? Ano, jsem, hovořím z domu. Tím pádem můžeme začít. Milé dámy, milí pánové, východofranský král Jindřich I. se spoléhal na mír s Maďary, Maďarskem, který měl trvat 9 let. Mezi lety 928-929 se pustil do boje proti Havolanům, Glumačům a Čechům. Dle Vidukinda Skorvej dobil Branibor během kruté zimy tyto oblasti, k čemuž mu mimo jiné pomohl hlad a zima. Poté své tažení obrátil na hrad Gana, jehož dospělé obyvatele zabil, děti a dorostence zajal. Poté se celým vojskem obrátil na Prahu, Bohemiriorum Urbem, kde jejich krále přijal. Citát Bohemias tributarias faciens reversus est in Saxoniam. Poté, co si podmanil i Čechy, se vrátil zpět do Saska. Dle německé historiografie můžeme toto tažení prvního krále z rodu Liudolfingu vnímat jako ověřování nově sformované ozbrojené jezdecké jednotky. Tento útvar zajišťoval vojenský předvoj proti Maďarům. Tak, jak zmínil ve své knize můj akademický kolega Schulz. Nicméně je přehlíženo, že napadení Havolané, Glumači a Češi mají dynastické vztahy. Díky desetiletí dlouhé společné historii kolem Moravské říše byly tyto dynastie propojeny více, než je to na první pohled patrné. Jedním z vodítek těchto blízkých vztahů mohou být princezny, které byly provdány do rodu Přemyslovců. Jednou z těchto princezen je Ludmila, která je pro nás dnes obzvláště zajímavá. Avšak nezapomínejme ani na Drahomíru, která je pravděpodobně zodpovědná za smrt naší protagonistky. A právě Drahomírou bych chtěl začít své úvahy, jelikož je to u této postavy přehlednější a jasnější než u Ludmily. U obou postav jsou zdroje poměrně nepřehledné, na neštěstí, a jsou často ovlivněny diskusemi spojenými s legendami o svaté Ludmile a Václavovi.
Drahomíra se stala mezi lety 905 a 908, pravděpodobně spíše 906 907, ženou Vratislava, který byl synem Ludmily a Bořivoje. Ti byli prvními doloženými českými knížaty z rodu Přemyslovců. Stala se zároveň matkou knížete Václava a Boleslava I. Dle legendy Křesťan de Fide pocházela ze pohanské provincie nazývané Stodor. Podle pražského kronikáře Kosmy, který psal ve 20. a 30. letech 12. století, díky neustálému opakování tohoto názvu si Herbert Ludat a jeho žák Lothar Drale byli jistí, že Drahomíra pocházela z rodiny havolanských knížat, která sídlila v Braniboru na Havole a která musela během zimy 928-929 čelit obléhání uskutečněném Jindřichem I. Byla taktéž pravděpodobně tetou Tugmíra, již byl v roce 929 unesen ze Braniboru. Později se vrátil se podporou Oty Velikého, který měl poměr s jednou z jeho sester. A se kterou splodil pozdějšího arcibiskupa Viléma z Mohuče. Můžete se podívat na prezentaci na rodokmen, který je vidět na folii. Zde vidíme Tugmíra. Zde jeho sestru, která měla poměr s Otou Velikým. Ludat si myslel, že ze podobností jmen může vyvodit to, že tato havolanská dynastie sahá až ke králi Dragovi. V roce 789 byla jeho hradiště obléhána Karlem Velikým. Bratr Drahomíry by mohl být Masudi, jinak řečeno Václavič, po němž by mohl být český kníže Václav pojmenován. Dnes ráno jsme již slyšeli, že výchova syna Václava vedla k hádce mezi Drahomírou a jeho babičkou Ludmilou. Přičemž tento spor vyústil ve vraždu Ludmily. Vrahy byly Tuna a Gomon, podle jména pravděpodobně skandinávští družníci kněžny Drahomíry. V pozadí tohoto činu by mohly být rozdíly v postoji Přemyslovců k východofranské říši. Stejné motivy později mohly vést k zavraždění Václava jeho bratrem Boleslavem I. Po tomto násilí uvnitř české knížecí rodiny byla Drahomíra nucena uprchnout. Dle první staroslovenské legendy o Václavu se Drahomíra odebrala k Chorvatům. Nicméně místo jejího pobytu je sporné. Zatímco mnoho českých a německých vědců předpokládalo, že se jedná o příslušníky skupiny, jejíž název se objevil ve sfalšované zakládací listině pražské diecéze z roku 1800,
6. Stejně jako ve vyprávěních Kosmy, která žila na severovýchodě Čech, Heinrich Kunzmann předpokládá, že Drahomíra uprchla do Chorvatska jen na Jadran. To tomu posloužilo k tomu, aby zpochybnil původ princezny z oblasti Havolanu a aby jí přisoudil jeho slovanskou minulost a původ. Původ Ludmily je přinejmenším kontroverzní. I když se zdá, že název Ludmila Pšovská, používaný v nadpisech e-mailů před přípravou této konference, ji ignoruje. Toto přisuzování původu sahá až ke Kristiánově legendě a ke Kosmovi Pražskému. Přičemž se oba shodují na tom, že citát Filiam Slavi Boris Comitis ex provincia sclavorum gehandelt quipsu antiquitus nunc a modernis ex civitate novita constructa mielnik vo citatu. Das also in der To tedy ve vztahu ke Kristianově legendě. Ve vztahu ke Kosmovi. Nesmíme však zapomínat, že v prologu, který zřejmě tlumočí starší staroslovenskou legendu o Ludmile, byl také napsán v tomto jazyce, se píše, že byla od země srbského knaža tedy ze srbské země, dcera srbského knížete, dána českému knížeti jménem Bořivoj. Zatímco Heinrich Kunzmann přirozeně chtěl na základě tohoto znění tvrdit, že Ludmila je jeho slovanského původu, nebyl dostatek podpory, dostatek hlasů, které poukazovaly na stejný kořen v kmenové jméně Srbů. A proto nebylo vyloučeno, že Ludmila je z Lužice. Například Alexander Brückner přeložil odpovídající část prologu pro komentář v edici Monumenta k legendě o Ludmile Fuit in provincia Bohemorum, kterou poskytl Oswald Holder Eger následovně. Mila fuit in terra sorbica, principis sorbici filia, et nupsit bohemico principia nomine Bořivoj. Chce-li se někdo řídit touto stopou Ludmilina původu, je třeba pokusit se zužit to, co se rozumí pod pojmem srbský stát. Pokud nechce, stejně jako Heinrich Kunzmann, předpokládat, že Ludmila byla Srbka ve smyslu moderního nebo pozdního středověku. Kde žili Srbové v době první zmínky o nich kolem roku 630 v kronice takzvaného Fredegara, není jasné. Historiograf píše, že franští králové měli potíže s obchodníkem jménem Sámo, který obchodoval s otroky nebo franskými zbraněmi. Ten pomohl skupině Slovanů, kteří se zbouřili proti svým averským utlačovatelům k vítězství a Slované jej zvolili za krále. Po sporech ohledně obchodních otázek poslal franský král Dagobert I. armádu proti Sámovi a jeho slovanskému království. Ale válečníci Franků byli poraženi před Vogastisburgem, který nebylo možné s jistotou identifikovat. Tento Sámov úspěch také vedl k tomu, že Srbové se jejich knížetem Dervanem,
kteří byli až do té doby poddanými franského krále, se osvobodili a připojili se k Sámovi. Není známo, jak se z Dervana stal Dux, tedy kníže. Mohl pocházet z rodiny, která se vyznačovala původem, která byla bohatá, zvolená Srby, nebo která se vyznačovala velkými vojenskými úspěchy. Nelze ani zcela vyloučit, že byl do své funkce jmenován. Po této zmínce k roku 630 je však třeba počkat až do roku 800, než se opět něco dozvídáme o Srbech. Nyní však přesně víme, kde se nacházeli. V jedné verzi franských říšských análů se od roku 782 píše, že Srbové žili v oblasti mezi Labem a Sálou. K roku 806 se uvádí, že jejich kníže Miliduch byl zabit Franky a v jejich oblasti byly postaveny dva hrady. Pro zbytek 9. století existuje celá další řada analytických zpráv, které vyprávějí o franských útocích proti Srbům a jejich východním sousedům. V roce 839 zmínili anály svatého Bertina v Remeši poprvé v rozdělení jmenovitě Soraby, kteří se taktéž nazývali Koldici. Byli poraženi Sasy v Kisigisburku a jejich král jménem Cimusklus byl zabit. Zároveň bylo dobyto dalších 11 hradů. V roce 856 se franský král Ludvík Němec vydal za podpory srbských knížat proti glomačům. Poté, co byli poraženi a nuceni vzdát se, vzdát hold, franská armáda započala přesun do Čech. Ale srbsko-franské spojenectví skončilo již v roce 858, protože po vraždě knížete Čestibora, který byl spojencem franského krále, se Srbové pokoušeli vymanit se z moci svých západních sousedů. V souvislosti s tímto vývojem je poprvé zmíněna hraniční marka proti Srbům na Sále, Limes Soravicus, kterou vojensky vedl markrabě. V roce 880 se podle flutských letopisů glomači, Čechové a Srbové pokusili znovu napadnout sálskou hranici, ale zřejmě je odrazil popo markrabě srbské marky. Incident z roku 880 ukazuje rostoucí vůli lužicko-srbských knížat vybudovat spojenectví se svými pohanskými sousedy proti nadvládě východofranské říše. V posledních desetiletích 9. století se však dostali pod vládu Moravské říše a po její porážce Maďary v roce 907 také pod jejich vliv. Na scénu se posléze opět dostali západní sousedé. Nezapomínejme v tomto kontextu zmínit Jindřicha I. I po vraždě Ludmily a Václava existovaly české zájmy v oblastech severně od Krušných a Lužických hor. Podle Vidikunda z Korvy zaútočil Boleslav I. na sousedního drobného krále Subregula.
neboť se jí obával, protože tento poslouchal rozkazy Sasů krátce poté, co se Ota ujal moci. Panovník ohrožený Čechy také okamžitě získal podporu od vojevůdce Asika, který přišel s podporou známé Merseburské legie, kterou údajně tvořili Jindřichem I. omilostnění Lupiči a skupina Hochsegau. Boleslav poté rozdělil svou armádu a po počátečních porážkách dokázal porazit Asika a přitáhl k hradu Subregula. Tento hrad byl dobyt a obrácen v ruiny, které podle Widukinda existují až do dnešních dnů. Nebyl tedy nikdy znovu vybudován. Herbert Ludát tvrdil, že kvůli sjednocení Čech pod přemyslovskou vládou, které v té době proběhlo, nemohl být tento hrad umístěn v České kotlině, ale že Subregulus, na něm přibývající, může být hledán pouze severně od Středohoří. Konkrétně mezi Bílou Elsterou a Horní Sprévou. Pravděpodobně měl však na mysli hlavní město Milčenu, které bylo podrobeno v roce 932, protože Ludatův příspěvek v Gisenském sborníku pro Františka Krause k jeho 60. narozeninám v roce 982 měl původně dnes název Od Drahomíry po Dobromíra. Dobromír byl ctihodný starý muž, senior Venerabilis, o kterém se zmínil Dětmar z Merseburku. Jehož dcera se saským jménem Emnilda byla třetí manželskou Boleslava Chrabrého, a který už byl seznám s dcerou saského hraběte. Můžete se podívat na rodokmen na prezentaci, kde je toto dobře vidět. Blízko polských knížat i saských hrabat přiměla Ludata při lokalizaci Dobromíra myslet na Lužici. A z toho pro Subregula Vidikund vyvodil, že to byly Milčané, kteří poslouchali rozkazy Sasů a proti jejich novým ochráncům vystoupil Boleslav na ochranu českých zájmů. Z českého hlediska nebyla, jak ukazuje dokument Přemysla Otakara I. z roku 1226 pro klášter Doksany, na kterém se píše o obchodu se solí na Labi do Srbie, to je Srbska, Lužicko-srbská země pouze oblasti nacházející se mezi Sálou a Labem, osídlená lužicko-srbskými skupinami, nýbrž širší oblast povodí Labe severně od Středohoří. Není proto divu, že Herbert Ludát našel následovníky v upřednostňování Milčanů, kteří také chtěli přiřadit Ludmilu a jejího otce Slavibora k Milčanům, jako například Barbara Křemňanská ve slovníku slovanských starožitností. Podle jmen lze také uvažovat o spojení Ludmily prostřednictvím jejího otce Slavibora s oním Čestiborem, který byl zabit v roce 858, kvůli spojenectví se Franskou říší. Matyasi, neměj mi to za zlé, ale musím tě upozornit na čas. Schrnu
A souhrně bych rád konstatoval, že raná přemyslovská knížata se snažila budovat dynastická spojení se kněžnami polabského slovanského původu, díky čemuž byly utrzovány aliance, které sahaly do doby Moravské říše, jejíž vliv se rozšířil daleko za severočeské pohoří. Srbské a hevolandské knížecí dcery pravděpodobně zastupovaly různé pohledy na vztah k východofranské říši či na Bavorsko či Sasko. Takže v českém knížectví mohlo dojít ke konfliktům, které mohly mít fatální následky pro Ludmilu a Václava. Já vám děkuji za pozornost. Moc krát děkuji i vám za tyto obšírné informace. Informace o tom, odkud vlastně Ludmila do Čech přišla. Máte nějaké otázky, dámy a pánové? Ať už tady v sále, nebo u sebe doma. Kristiáne, já bych ještě jednou rád Matyasovi poděkoval za toto téma. Nacházíme se ve fázi historického vývoje, kde člověk může si mnohé domýšlet a to nás všechny fascinuje. Možná jenom krátké doplnění. Matyas o tom nehovořil, alespoň ne přímo, a to je forma jména Tugumír. Tím, že obsahuje samohlásku U, tak se můžeme domnívat, že vzniklo v Čechách. Vývoj dalších nosovek a samohlásek je tam patrný a mohli bychom teoreticky očekávat braniborskou variantu A nebo O, ale tím, že tam máme Tugumír, tak se poukazuje na český původ. Tento argument by také hovořil pro dynastii Přemyslovců. Děkuji za toto doplnění. Já také děkuji. Já se pak blíže na tuto problematiku podívám. Děkuji mnohokrát. Děkuji. Nějaké další otázky?